Zdravím vás, dámy a pánové, dnešním tématem máme, jak správně komunikovat s ženou. V první části videa si povíme, jaké chyby dělají muži při komunikaci s ženou, a v druhé části si řekneme, jaký je vlastně ten klíč v té komunikaci s ženou. Nervozita a stydlivost. Uvolni se, uvědom si, že o nic nejde. V momentě, kdy jsi nervózní nebo se stydíš, tak se mění tvoje řeč těla, tvoje tělo se více stahuje a jsi méně uvolněný. Co víc, k tomu se ještě blokuje přívod informací do mozku a tím samým se právě dostáváš k těm nervózním a nepříjemným pauzám v komunikaci. Za druhé, nezadávej spoustu otázek. Snaž se spíše komentovat to, co dívka říká. Takže zadáš jednu otázku, na kterou ti odpoví, dejme tomu, kde se učí, a mezi tím rozvíjíš její odpověď. Nesázíš tam non-stop tisíc otázek, kde bydlí, s kým chodíš, kolik ti je, kolik máš dětí, kdy, jaká je tvoje máma, blábla, všechno možný. To znělo divně, jaká je tvoje máma. Nezadáváš spoustu otázek. To je klíč. Komentuješ to, co ti dívka říká. Za třetí, nemluv moc rychle. Jsou muži, kteří se snaží mluvit strašně rychle a říkají všechno, co jim přijde do hlavy. No a v ten moment, věřte mi, ženě se to určitě líbit nebude a určitě se v tom nebudou cítit dobře. Snažte se, aby komunikace byla pro oba příjemná. Vy něco řeknete, ona něco řekne. Sdílíte mezi sebou informace a užíváte si celou konverzaci. Za čtvrté, banalita a předvídatelnost. Dejme tomu, že si konečně sebral svoje koule a pozval si dívku na rande a všechno si připravil. Tak jako to udělalo stovky mužů už před tebou. Ta dívka měla už stovky takových rande, jako se udělal ty. Tak co si z toho má zapamatovat? Nic. Jak tedy na správný rande? Improvizuj. Dělej něco nevšedního. Dělej to, co by si nikdy předtím neudělal. Daruj ženě něco jedinečného, aby si právě rande s tebou zapamatovala navždycky. Pokud se chceš změnit něco ve svém životě s ženami, tak to nejdřív musíš změnit u sebe. Tak toto byly hlavní chyby, které muži dělají při komunikaci s ženou. A nyní se přesuneme k tomu, jak se to dělá správně. Pojďme si říct, jaký je hlavní cíl při komunikaci s ženou. Hlavním cílem je vyvolat emoce. Pamatujte si, že u ženy jde všechno přes emoce. Kromě toho je naším cílem vyvolat pocit důvěry. V ten moment, kdy vám žena plně důvěřuje, tak se u ní dobijete čehokoliv budete chtít. A co je vlastně tady tím klíčem k té komunikaci? Mluv energicky. Tvoje řeč musí být plynulá a emocionální. Nemluv, jako si to někdy možná slyšel ve škole, když tě vypráví, jak se vlastně stvořil tento svět. Mluv energicky, naplňuj svoje vyprávění emocemi. Právě v ten moment můžeš vkládat důraz na slova, který potřebuješ. A právě tím vytváříš ty emoce ženě. A jak se naučit takhle komunikovat? Nakonec ti zadám jednoduchý úkol. Natoč se na kameru a podívej se na ten záběr. Z největší pravděpodobností se ti tento záběr vůbec nebude líbit. Tvým úkolem je se natáčet tak dlouho, dokud nenatočíš takový záběr, který se nebude stydět ukázat někomu z tvého okolí. Sleduj při natáčení na záběru svoji řeč těla, sleduj, jak gestikuluješ, sleduj, jakým způsobem se chová tvoje mimika, jakým způsobem vůbec se chováš ty, a pracuj na sobě tak dlouho, dokud si ty sám sobě nezalíbíš. Pokud nechceš se natáčet na kameru nebo na selfie, tak dalším východiskem je zrcadlo. Stoupni si přes zrcadlo a komunikuj sám se sebou a sleduj to samé, co na záznamu. Sleduj svoji řeč těla, mimiku, jakým způsobem vyprávíš, a v ten moment, kdy budeš spokojený sám se sebou, vše bude, jak má být. Dámy a pánové, tak toto je pro dnešek o komunikaci ženami. Já se vám omlouvám, ale kdybyste viděli, co se tady děje za kamerou. Dámy a pánové, toto je pro dnešek o komunikaci s ženami vše. Nezapomeňte stavit like a odběr. Pro vás jedno kliknutí, pro mě obrovská motivace.